Letu zdar, droní pardálové. Dneska máme na programu ultimátní crash test Mavica Miniho. Budeme lítat uvnitř, budeme srážet velikonoční jajce, budeme crashovat do všeho možného a uvidíme, co tenhle minimazel snese. Držte si kladiva a letíme. Voilà. Zkusíme si nejprve, jaká je jeho stabilita uvnitř nějakého objektu, protože teď nad náma není GPS, tak uvidíme, jak ten stroj bude kotvit. Zkusíme si ho táhnout dozadu. Pěkný. Hezký. No a co otočka? Jak je vidět, stroj se dokáže hezky zorientovat. Tak jo, můžeme přistát. Mavic Air versus Mavic Mini. Pojď. Souboj na ostří vrtulí. Tak, můžeme každý dopředu, teď. Pozor. Tak pojď Mavicu Air. A Mavic Air je jednoznačný vítěz. Tak jo, droní madams and messieurs, přivostříme. Budeme se snažit trefit co nejvíc velikonočních kraslic a u toho prověříme naše pilotní skills. Držte, letíme. Se musím postavit do téhle vejšky zhruba. Teď už to není o ničem jiným, než se trefit. Tak jdeme na to. Jajce jsem nestrefil, ale všechno je dole. Jo, super, takhle by to mělo vyjít. Dámy a pánové, pokus číslo 2. Tak snad to teďkon trefíme. Tak jo, let číslo 3. Jdeme na to. Ty kráso. Netrefil jsem to úplně na centr. A couvačka. Mavic Mini přistál na mazáka. Pojďme počítat škody. Škody jsou, vypadá to, že nulový. Dron je od prachu, ale jsou tady maximálně drobné odřenínky. Jinak fešákovi se nic nestalo. Tak jo, jdeme pokračovat. A v této disciplíně budeme zatěžovat Mavica Miniho, takže postavíme na něj hrníček a budeme ho dolejvat vodou a uvidíme, kdy nám začne klesat. Tak jo, pojďme nahoru. To by šlo. Postavíme hrníček. Ještě zvládne. Dobrý. Teď jsme ho hezky prolili. Měli jsme nejdřív vyzkoušet crashovo stěnu. Hady. Běž pryč! Safra! Potvoro! Výsledek je takovej, že mě přepad a chtěl vyšlehat Mavic Mini, tak jsem se prostě musel bránit. Kamera, gimbal, všechno jede, všechno je v pořádku. Jediný co, tak to odnášejí trošku vrtule. Dron je samozřejmě zapatlaný, ale po funkční stránce je naprosto ready. Proletět kraslicema, procházka růžovou zahradou, ale teď tam máme ostrý jajce. Voilà, sportovní režim, jajce vpřed, prásk! Ty kráso, zase lízl 2 vejce, ale že by je propál skrz na skrz, to se nám ještě nepovedlo. Krásná střela.
ale zase nám to ty jajce neproseklo. Po nespočtu pádech dron pořád lítá, takže ještě předtím, než ho vyšleme ultimátně ve sportovním režimu proti stěně, tak se s ním ještě proletíme. Zapnu kameru a zkusím natočit po těch x crashích, kdy dron stále drží nějaký průlet mezi sloupama. Tak pojďme se taky trošku proletět. Dáme si slalom mezi sloupama. Prolítneme tamhle jednou děurou. Tohle to bude těsnotka, ale to dáme. Pecička, pecička. Tak, stočíme, proletíme oknem. Voilà. Takže jedna krásná otočka, teď už se jenom trefí do toho okna. Hezky pěkně, vyletíme. Pojď, to dáme. Ne. Ty vole, on zůstal na střeše. Kámo. To snad není možný, to je ten nejhorší scénář, ty vole. No. Ty vole. No vypadá to tam, že tam prostě přistál. Máme ho. Máme dvě varianty. Buď to, že Nikča si vyletí a přiletí, anebo jí ho stylově hodím do náručí. Nádhera. Dron před chviličkou přistál na střeše, zažil x crashů. Vypadá to, že je skoro nesmrtelný, ale teď ho čeká ta nejtěžší disciplína a to crashe přímo proti zdi a do stropu ve výšce asi 5 nebo 6 metrů. Tak uvidíme, jestli tohle obstojí, tak nemáš konkurenci draku. Tak letíme. Vypadá to, že s dronem to ani nehlo. No tak jo, tak přivostříme. Jdeme do sportovního režimu. Tak pojď, fešáku, ve sportovním režimu ukaž, jak se budeš držet. Ups. Tak co, fešáku, jak ti je? Koukám, že máš po gimbalu. Pěkný, chudák. Gimbal vypadá, že ani hodinář už ho nespraví. Pojďme si dát nějakou rekapitulačku. S tím dronem jsme zažili dneska psí kusy. Lítal proti kraslicím, bez problémů. Lítal proti jajcím, spadnul bez problémů. Dokonce jsem se i bránil tím, že jsem po něj jajce házel. No problém. Těch x pádů jediný, co mu maličko destabilizovali gimbal, který se šejkoval, ale dron lítal bez problémů. Dokonce jsme se snažili nalejt si hrníček s vodou, celý jsme ho skropili bez problémů. Ten dron dokázal pak parádně zaletět slalom, proletět celým tady demoličním objektem, na který se nám dokonce podařilo přistát na střechu, museli jsme vylízt, byl to challenge, máme ho zpátky a jediný, co už nerozchodil, nebylo ani ještě ten první nálet v position režimu proti stěně, ale až ten nálet ve sportovním režimu, kdy to odpálilo gimbal. No a v tuhle chvíli gimbal vypadá, že už to má za sebou, ale po stránce leteckých vlastností ten dron lítá dál perfektně. Takže předtím, než ho pošleme definitivně do dronního nebe, napálíme to do stropu cirka 8 metrů vysoko a uvidíme, jestli i potom bude dál lítat, tak je to naprosto neskutečný, famózní fešák. Tak jo, dost kecání, jdeme na to. Poslední top down. Tak. A letíme do stropu. Letíme až do stropu. Pojď. A ani strop tě nerozštípe, jo? Tak ještě. No nic, no. O strop se nám to úplně nepovedlo, ale přihlašte odběry, sypejte lajky, sypejte zvonečky, děkujeme, loučíme se, letu zdar.